Hosté, Tomio Okamura, předseda SPD a místopředseda sněmovny. Dobrý večer. Dobrý večer. A pražský primátor Zdeněk Hřib za Piráty. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, zaměřme se nejprve výhradně na afgánské spolupracovníky české ambasády a české armády. SPD říká, pane Hřibe, že tlumočníci, se kterými byly uzavřeny pracovní smlouvy, byly na místní poměry královsky placeni, takže jsme my pomáhali jim a ne oni nám. To píše tedy hnutí pana Okamury v prohlášení s tím, že bychom neměli přijmout ani jednoho. Proč bychom k ním a k jejich rodinám podle vás měli cítit nějakou odpovědnost? Tak mně to přijde od pana místopředsedy Okamury velice podlé, protože vlastně už před půl rokem on tam chtěl jet za účelem nějaké obchodní cesty. Tehdy by samozřejmě požíval ochrany nejenom armády, ale pochopitelně by využívali ty služby těch tlumočníků, kteří jsou prostě nezbytní pro to, abyste tam dojednali nějaký biznis. A teď by je tam rád předhodil těm náboženským fanatikům, aby je umučili, vydloubili jim oči. Já myslím, že to je opravdu mimořádně podlé. Pane Okamuro, jednak tady samozřejmě vám dám prostor na to, abyste reagoval na to, že je to podlé, ale je pravda, že vy stojíte v čele meziparlamentní skupiny Česko-Afghánistán. Chtěl jste do Afghánistánu jet. Afghánistán jste označil za zemi bohatou na schopné a pracovité lidi. Podle vašeho poslaneckého kolegy ze skupiny Tomáše Vymazala za Piráty máte prý s afgánským velvyslancem v Česku dobré vztahy. Tak proč teď jste tak ostře proti? Tak já bych musel na úvod vyvrátit tu lež pana primátora. Mě jste opravdu teďka zklamal, protože tím my jsme tam neměli mít místní tlumočníky. Já jsem měl mít tlumočníka pana Favada Nadryho, který žije 40 let v České republice a byl i hostem České televizi, takže to je trošku něco jiného, tak jako už přestaňte lhát hned na úvod. Tak a teďka k té věci. Ano, já jsem inicioval vznik v loni té skupiny a cíle byly tři. Boj proti radikálnímu islámu, boj proti Talibanu, export českých firem do Afghánistánu, abychom v krizi podpořili český průmysl, české zaměstnance, české firmy, které daní v České republice, abychom podpořili právě českou ekonomiku. No a třetím důvodem byla právě stabilizace Afghánistánu tam na místě. Měli jsme připraveny rozvojové projekty. Vy vyprávíte, co se mělo stát, ale mě řekněte, proč ta vaše rétorika je teď tedy tak ostrá, když tohle všechno, co vy teď říkáte, jste vlastně spolu vytvořil, spolu vymyslel, tak proč je teď v tuto chvíli vaše rétorika proti lidem v Afghánistánu, kteří s námi spolupracovali, tak ostrá? Tak zněla otázka. Tak, kdybyste mě nechal domluvit, tak tou čtvrtou věcí a nezlobte se, nechám vás byla domluvit, pokud se budete vyjadřovat k tomu, na co se ptám. Ano, a s tím souhlasila i afgánská strana, i ta afgánská vláda, že jsme proti nelegální migraci. A to byl mým čtvrtým důvodem, žádná migrace do Evropy, žádný islám v Evropě, nulová tolerance. A i ty afgánští vzdělanější lidé taky nechtějí tu migraci, protože jim odcházejí ti mladí lidé. Promiňte, pane Okamuro, teď je situace přece jiná. Většina těch lidí je vzdělaných, mají zkušenosti z Čechy, jsou prověřeni, někteří umí česky, mají naše doklady. Proč by tihle konkrétní lidé měli být teď pro Česko nebezpečí? Tak k tomu královskému placení. Oni byli placeni. Promiňte, tam se na něco jiného teď, ale. Ale to je informace, kde mě už umlčeli včera v televizi. Tito lidé byli placeni měsíčně. Já se vás na něco ptám. Ne vy. Že říkal jsem množném čísle. Ti tlumočníci byli placeni 1500 až 3000 dolarů měsíčně, až 70 tisíc měsíčně. V Afghánistánu je průměrný plat v Kábulu úředníka 5000 korun měsíčně. Byli nadstandardně královně placeni, věděli, pro koho to dělají, proč to dělají, věděli, že to dělají pro okupační vojska, s kterými drtivá většina Afgánců nesouhlasila, což se teďka jasně potvrdilo. No tak se nedivím, že teď se tam necítí dobře. A já znova říkám. Promiňte, ta otázka zněla jinak. Proč by měli být právě tihle lidé? Nechci vám do toho skákat. Ale otázka zněla jinak. Proč by právě tihle lidé měli být pro Česko nebezpečí? Na to jsem se ptal. Islám je zcela nekompatibilní se svobodou a demokracií. Tito lidé islám, vyznavači islámu nemají úctu k našim hodnotám, k ženám, mimochodem ani k homosexuálům, ani říkají, že muž je nadřazený ženě, že demokracie neplatí, platí právo šaría. Islám není kompatibilní s naším pojetím demokracie. SPD mělo v programu nulovou toleranci nelegální migrace, říkáme nemigraci, ne islámu. Ano. A já držím program a držím slovo a budu ho držet. Dobře, a vy se teď nějak podprahově zastáváte lidí, kteří mají jinou intimní orientaci, než je ta většinová? Ne, já říkám, kde je to v rozporu s českou ústavou a s českými pořádku, demokratickými dobře, principy, dobře, to znamená. Pořádku. Pane Hřibe, na druhou stranu i ten současný kolaps armády, to, co se teď děje v Afghánistánu, přece ukazuje na to, a i naši vojáci z misí to potvrzují, že armáda byla vlastně nejinfiltrovanější organizací talibánci v Afghánistánu. Takže jakou my máme jistotu, že ti lidé opravdu také třeba nejsou infiltrováni? Prosím, kde je ta jistota? To je jistě zajímavá otázka a je to otázka na Andreje Babiše, jehož vláda vlastně sem ty lidi přivezla, ona je prověřuje. No jasně.
Já budu pomáhat vládě Andreje Babiše s tím problémem, který tady vznikl tím, že na poslední chvíli dovezli nějaké lidi z v podstatě válečné zóny a pokud by měl být problém... O vydloubávání očí a o takových věcech, tak to je samozřejmě odporné, pokud by se komukoliv něco takového mělo stát. Ale já se vás ptám, ve chvíli, kdy jste pro, aby lidé, kteří nám pomáhali, sem přišli, tak ptám se, kde máme jistotu, že jsou to opravdu lidé stoprocentně prověření. No jak říkám, tu jistotu a garanci musí dát pochopitelně vláda Andreje Babišek, protože ona organizuje ten transport. My navazujeme až poté, co, jak jsem zaznamenal tedy, tak dojde k nějaké karanténě, potom pochopitelně očkování, potom oni se jich budou ptát, jestli tady chtějí zůstat a podobně. No a v případě, že bude problém s kapacitami třeba těch pobytových zařízení pro žadatele o azyl a podobně, tak tehdy teprve nastupuje samospráva a my jsme připraveni se dělat dostaneme. Vlastně... Tak já se ptám teď s domolením politicky. Mě zajímá to, že prověřovat minulost žadatelů o azyl asi nebude tak jednoduché, protože když se podíváme na ty obrázky od kábulského letiště, tam byl naprostý totální chaos, to se asi nikdo nemůže divit. Takže kde můžeme vzít tu důvěru v naše úřady, v naše tajné služby, protože... Já důvěru v naše tajné služby mám, na rozdíl od tady pana místopředsedy Okamury. Nicméně bylo by dobrý... Čili jste si jistý, že ti lidé, kteří tady třeba zůstanou, budou opravdu stoprocentně prověřeni? Promiňte, tam směřujeme. Jsou tam lidé, kteří pracovali normálně na naší ambasádě v Kábulu, to jsou lidé, kteří už prověření byli. Pokud je mi známo, taky lidé, abyste mohli dělat pro naši armádu, tak také musíte projít nějakým prověřením. Teď je tedy ještě prověřuje vláda Andreje Babiše, takže jsou to často lidé, kteří jsou vysokoškolsky vzdělaní, to je jazyková bariéra, tam asi nebude úplně nejaktuálnější. A já si myslím, že pokud chceme a myslíme vážně, že chceme nějakým způsobem třeba i obchodovat s Afghánistánem i poté, prostě budeme potřebovat nějaké tlumočníky, kteří nám pomůžou se zorientovat v té kultuře. A poslední věc, tady se hovoří o pomoci hejtmanů, pan vicepremiér Hamáček se s nimi sešel, co teď nabízí nebo může nabídnout metropole? Tak sešel se s panem předsedou asociace krajů, já jsem s ním mluvil už. V podstatě jde o to, že tam se skutečně čeká po tom procesu, který jsem tady zmiňoval, že případně se nám mohou ozvat a my bychom případně byli schopni jim pomoct vlastně stejně, jako jsme ministerstvu vnitra pomohli v případě těch běloruských disidentů, kterým tedy byly přiděleny po dohodě s ministerstvem vnitra těch 6 bytů a navázali jsme tak vlastně na tu masarykovskou tradici z první republiky, kdy tady ti emigranti z Ruské říše nějakým způsobem na Praze 6, kde tady bydlí i tady pan místopředseda, pobývali vlastně, protože jim hrozilo to nebezpečí, což se bohužel ukázalo velice reálné hned po válce. Já myslím, že asi jedno, kde kdo bydlí, to asi není otázka tady pro tento pořad, ale dobře. Prosím vás tedy o reakci na to, jestli tihle lidé by měli v Praze získat třeba možnost ubytování a tak dále. Tak já si myslím, že to, co tady navrhuje pan primátor Zip za Piráty, že na okamžitou rezignaci, protože on jim nabízí obecní byty, zatímco občané Prahy, mladé rodiny na ty byty prostě nemůžou dosáhnout. Vy jste prostě pro imigrační strana. Mimochodem, já bych připomenul, že jediné hnutí SPD ze všech parlamentních stran odmítlo právě souhlasit, my jsme byli jediní proti té migraci, proti tomu příjezdu těchto islámských migrantů. Mimořádně naivní je představa pana primátora, já jsem zděšen jako obyvatel Prahy, protože například podle deníku, rakouského deníku Der Standard v tuto chvíli mají Afgánci v Rakousku už teď nejvyšší kriminalitu ze všech v závažných zločinech. To znamená, vy nedokážete rozpoznat ani v západních zemích, mám tady německé statistiky, švédské statistiky, nedokážete rozpoznat, který z nich může spáchat kriminalitu nebo ne. Máme tady dost svých problémů a netahejme sem nějaké problémy z rozvoje světa. Nechme je žít. Kamu, jestli dovolíte, tak z čeho jste citoval? Jste říkal z nějakého... Z Der Standardu například. Rakouský Der Standard. Pak tady mám statistiky spolkového kriminální úřadu BKA, kdy počet závažných trestných činů spáchaných migranty v Německu, jako jsou vraždy či zabití, se zvyšuje a nejvíce jsou to právě Syřani a Afgánci. To znamená, netahejme si sem... Ale já jsem měl trošku kratší prostor. Netahejme prosím ty problémy sem, řešme tu situaci tam, pomáhejme tam, jako jsem se o to pokoušel a pokouším se o to v rámci naší obchodní komory, ale netahejme ty problémy sem. Tak
Ti lidé jsou lidé, kteří nám samozřejmě významně pomáhali, byla na nich závislé fungování naší armády. Tam připomínám, že my tam často posíláme tu nemocnici. Část to času ta nemocnice ošetřuje třeba i místní obyvatele. To byste samozřejmě dělat nemohl, kdybyste tam neměl ty tlumočníky. To znamená, tahle část činnosti by tam třeba vůbec nemohla být. Ale co se týče toho, kdo přijede, tak to pochopitelně nebude úplně typický vzorek. To budou skutečně často vysokoškolsky vzdělaní lidé. Dřív nám v tom Afghánistánu pomáhali v průběhu 90. let dokonce lidé, kteří měli nějakou vazbu na třeba Československo, studovali. Pojďme, pánové. Ale ještě pardon, jenom já bych rád zdůraznil jednu věc. Ta dostupnost bydlení, to je skutečně reálný problém. Jenomže problém je v tom, že dostupnost bydlení je dána neefektivitou státní správy. A bohužel poslanci SPD hlasují ve sněmovně tak, pánové, prosím, aby to ještě zhoršili. Prosím, a to je ten problém. Vy jste podpořili, pardon. Já na to musím zareagovat. Nechte prosím pana primátora zareagovat. Hlasovali ale proto, jsou aby se za desítky a to jsou, miliard, to jsou pirátský desítky miliard, a vy lžete, to není možný. No tak toto jsou informace jako, ale, od ministerstva vnitra, to nejsou žádné jo, které vede Hamáček, jo, které vede předseda zoufalé ČSSD, ani, který je prokazatelný hlas, no to je opravdu, promiňte, argumentovat Hamáčkem. Máme dost, ano, nezlobte se, pánové, ale tohle už opravdu nejde. Urážíte tady člověka, který tady v tuto chvíli není, to se nezlobte, ale to se nedělá. A za druhé se tady překřikujete. Omlouvám se, že jsem zvýšil hlas, ale tohle mi připadá, že už je příliš. Navíc jsme šli na úplně jinou kolej, než o jaké se máme tady bavit. Já jsem chtěl jenom bránit tomu nařčení, že lžu a že tady jde o té dostupnosti bydlení. Dostupnost bydlení je vážný problém. Vrátit tady k tomu Afghánistánu, jestli dovolíte, pánové. Ano. Protože se nebavíme jenom o rodinách spolupracovníků, ale vůbec o liberálních Afgáncích, o úřednicích vlády, o všech těch, kteří teď budou chtít tu zemi opustit. Máme je přijímat, pane Hřibe? Obecně se teď bavme, obecně. Čeští vojáci v Afghánistánu se silně angažovali, tak mě zajímá, jestli teď umíme převzít odpovědnost obecně třeba za lidi, kteří sem do Evropy budou chtít mířit. Jak říkám, to je věc, která nemá nic společného s hlavním městem Prahou, ale pokud chcete znát stanovisko Pirátů, ano, co se týče téhle záležitosti, tak Piráti mají stanovisko k migraci již od roku 2015 zpracované. Je založeno na tom, že odmítáme kvóty, ty jsme nikdy nechtěli a nechceme je ani nyní. A je to v podstatě o tom, že by měl zůstat existovat společný postup v rámci Evropy na ochranu hranic, na vracení těch neúspěšných žadatelů o azyl a také společný tlak na země jako Turecko nebo Rusko, které nám sem ty migranty pouštějí. A pardon, jde i o pracovní migranty, kteří tady pobývají a to začíná být často i problém v okolí třeba velkých fabrik a bohužel ta vláda to neřeší, takže chceme i lepší integraci. Poslední otázka na vás, pane Okamuro. Všeobecná deklarace lidských práv, článek 14, odstavec 1. Každý má právo vyhledat si před pronásledováním útočiště v jiných zemích, požívat tam azylu. Právo na azyl zaručuje článek 18 listiny základních práv EU a článek 19 chrání jednotlivce před vyhoštěním do státu, v němž mu hrozí vážné nebezpečí, trest smrti, mučení a tak dále. Český právní řád, zákon 325, hlava 2. Azyl se cizinci udělí, bude-li v řízení o udělení mezinárodní ochrany zjištěno, že cizinec je pronásledován za uplatnění politických práv a tak dále a tak dále. Tady teď není řeč o ekonomických migrantech, ale o lidech, kteří, jak tedy říkal i pan Hamáček, vicepremiér, kterým náš právní řád neumožňuje odmítnout ten azyl. Takže co s tím? No tak citoval jste jenom půlku. Druhou část, kterou jste měl citovat, je, že občan České republiky má právo, aby mu stát zajistil bezpečí. No, takže když budeme citovat... Promiňte, ale to s tím nesouvisí. Já jsem citoval to podstatné. Prosím, neobviňujte mě z věcí, které jsem neudělal. Ano, buďte tak. Tak, já jsem tady citoval ty kriminální statistiky a já bych tomu dodal jednu věc. Jestli chce někdo pomáhat Afgáncům, ať jde do Afghánistánu. Já jsem placen českými občany a budu pomáhat českým občanům, aby tady měli bezpečí. No a to, co říkal pan primátor, že jsou proti kvótám. No, vy jste totiž dokonce pro přijímání bez kvót, takže ono je to ještě horší. Ostatně váš předseda Ivan Bartoš řekl, že by mu nevadilo, kdyby Evropa byla za 15-20 let muslimská. To je skandální výrok a já doufám, že to voliči vyhodnotí. Je to mimořádně nebezpečný. A promiňte, a k těm právním věcem se tedy nechcete vyjadřit? Ne, já jsem k tomu řekl, že český neřekl. Občan. Tak já vám odpovídám druhou částí českých zákonů, že český občan má právo na bezpečí, proto si platí daně, proto si platí státní aparát a právě proto my hájíme české občany, my nehájíme Afgánce. A v české občanu máme kriminality dost a dost, to znamená nulová tolerance, nemigraci, neislámu a SPD bude držet slovo a nepoklekne.
Tak byla tady zmíněna ta dostupnost bydlení, to je věc, kterou my řešíme. Pochopitelně těch 6 bytů pro běloruské občany, které už jsme dali, tvoří méně než 1% bytů, které jsme přidělovali. Myslím, že to nebylo, teď to úplně nebylo o bytech, to, co říkal pan Okamura. To ne, ale já bych se k tomu rád vrátil, protože já jsem tady byl nařčen ze lži a je to opravdu smutné, že... Taky vaše strana tady byla nějakým způsobem z něčeho nařčená, vy se nebudete bránit, je to na vás, já vám to nenutím. Z čeho jsme byli teď nařčení, pardon? No tak pan Okamura tady mluvil o tom, že chcete bez kvót přijímat úplně všechny a tak dále. Já jsem říkal úplně všechny, ale že chcete přijímat, to je přeci jasné. Když se to předvedli i teď, že jste byli pro přijímání islámských migrantů z Afghánistánu, tak já nevím, o čem tady hovoříte, když se tomu nebraňte. Jsme pro přijetí pracovníků, kteří nám pomáhali naší armádě v Afghánistánu na zahraniční misi a pracovníků například také české ambasády v Kábulu. To jsou lidé, kteří nám pomohli s provozem, a bez nich v podstatě by ta nemocnice třeba v těch začátcích nebyla schopna. Pánové, děkuji vám, že jste přišli do Událostí komentářů. Vám oběma. Díky a nashledanou. Děkuji, hezký večer.